O tom jsme se bavili před zápasem a to máme i v první elektronické tušce, takže Pavel Karoch nasadí slušivé brýle a bude kreslit. Pojďme na to, vememe to hodně v detailu, protože je to taková kratší tuška, kratší situace, která hned tady na začátku je velice důležitá. Jinak, co se týče základních sestav, tak chci zmínit pro ty, co to ještě nevědí, že trenérský kouč Pavel Vrba nasadil do základní sestavy Dominika Janoška. No, skvěle by bylo střelit branku a už neinkasovat minimálně. No, Kovaříkova grafika v tváři jasně ukazuje, že určitě sám od sebe taky čekal víc. Dobře, viktoriáni neustoupili a zůstali hustí, donutili Antwerpy ke kombinaci směrem dozadu. Zkouší krátkými přihrávkami si vyklestit cestu. No a skoro i kus štěstí mohl zaúřadovat. Dokázali to červení zavřít, no. Je tam prostě to, i to přepínání. Jak se spekulovalo, že nechají tam nějaký mezery dozadu, nebo že nejsou tak koncentrovaný, a tak zatím prostě ukazujou, že jak dopředu, tak dozadu, že to přepínání jim funguje dobře a to mužstvo má kázeň. Troška s velkým klidem se to nezdá, ale takovýhle míč, když tam máte před sebou protihráče, to není úplně oblíbená situace pro brankáře. Tak ono je 1-0 v těch pohárových počtech, není to jako nehratelný výsledek. To si myslím, že ještě na ten obraz hry jako je to docela plus minus, jo. Myslím si, že tam měli viktoriáni trochu štěstí v některých situacích, kde opravdu je Antwerpy chytli v netbalkách po těch brejcích a 1-0 by bylo docela ještě, nechci říct milosrdný, ale hratelný do té odvety. Zároveň si myslím, že se to rozhodne až v utkání v Plzni,